Pod přísným policejním dohledem a se zavřenými stánky s občerstvením začal na Vsetínském Lapači v neděli podvečer duel valašského hokejového klubu s lídrem tabulky celkem HC AZ Havířov. Hostujícím fanouškům se podařilo do hlediště zásluhou samotných hráčů Havířova propašovat vlajky na dlouhých tyčích. Žádné další excesy se ale tentokrát nekonaly. Hned od začátku byl vidět rychlý hokej, ale snaha domácích povětšinou končila na velmi dobře zajištěné havířovské obraně. Hned v úvodu to byla dvojka Zubek Bajtek, která otestovala pozornost Vrby ve svatyni hostů. Na druhé straně to zkusil zpoza brány Potočný. Následoval Vítkův pokus, ale znovu byla havířovská obrana hodně snaživá. V první třetině se domácím nabídly hned dvě přesilové hry, ale ani jednu z nich se žlutozeleným využít nepodařilo. Tuto slabinu ovšem dokázali odstranit ve druhé části, když v přesilovce otevřeli skóre utkání. V závěrečném dějství se sice Havířovu podařilo srovnat, na to ovšem domácí znovu využili přesilovku a porazili tak lídra tabulky těsným, ale velmi důležitým výsledkem 2-1.